Так, Маккензи. Присняки горький фаворит. Я не знаю, слышала сам, бо так кажуть. Ти збираєш фабрику, так, і що просто як просто ви водіанку. Так нам є це особи пояс. Чим це визначуєш? Твоя особливість. Takže vidíte, jako, že máte možnost vyhrát o něj osobnost. Čím dokážeš tady těm sponzorům, že mají na to vsadit? No samozřejmě pro to, že máme to by ho nechala rád. Máš nějakou speciální techniku, kterou by si to můžeš jenom papět? Ale vlastně jako to slyšela. Aby ticho tam. Poslouchejte je. Dobře, Teresko. Kdy jsi vyhrála? Jsem slyšela. Prosím tě, já si to musím tady dočíst. V plavání jsi nejlepší plavec u vás v kraji. Že jsi porazila tady Matěje. Staré hlososa. Já jsem se ti teda zkusila. Máš nějakou taktiku už promyšlenou, jak budeš prostě reprezentovat svůj kraj? Protože jako ten kraj má asi tak 4 nebo 5 v historii. Máš taky. Takže nám dokážeš, že budeš lepší než Matěj. A co byste řekli teda sponzorům, aby vás teda jako podporovali, že vám asi vsadili. Můžeme si ho prohlídnout? Matěj, postavte se zprosím tě. My bychom chtěli vidět, jakou zprávy losos, jak máš velký ocas. Dodáváme dary moře, například vám dáme mrožek. Učíme se plavat a nechceme si vzdávat. Hladové hry vyhrajem, ryby vám na talíř přihrajem. Chleba rybou namažem, podáváme s gulášem. Dobytek si osolíme, kvůli rybám vyhujíme.